z roku 2010, kdy se především týmu podařilo fantasticky vyřadit Itálii ve čtvrtfinále. A je to samozřejmě zlaté období českého futsalu, kam by se určitě současná reprezentace pod Markem Kopeckým ráda vrátila. Tohle bude pěkný první test. Českým kapitánem Michal Seidler pro toto utkání. Bez jakýchkoliv překvapení, samozřejmě jinak také ten vůbec nejzkušenější hráč v české reprezentaci, který odehrál v tom bílém či česky rudém dresu už 167 utkání. Když jsme u toho počtu utkání, určitě stojí za zmínku Tomáš Koudelka, který bude nastupovat s číslem 9. Je to hráč, který má pěkné jubileum a kulaté narozeniny v národním týmu, kdy dnes odehraje proti Azerbajdžánu své 100. utkání. Je to jinak takový přátelský dvojzápas, tedy dnes a zítra také ve Zlíně ve stejný čas v 19 hodin. Na obě utkání se můžete naladit přímo na YouTubeovém kanálu, kde sledujete právě i tento přenos. No a teď už startující sestavy. V bráně českého týmu jasná jednička Michal Hůla. Před ním bude hrát právě již zmiňovaný oslavenec, řekněme, co se týče kariéry v národním týmu, Tomáš Koudelka. Bratři Drozdovi, tedy Pavel a David a Michal Seidler. Azerbajdžán začal výkopem a ihned tam došlo k lehkému kontaktu právě mezi Seidlerem. A tak ještě při přerušení rychle sestava Azerbajdžánu v bráně Emin Kurdov, před ním Kazar Agalizade, s 8 nastupuje Murat Gulzade, s 9 Uli Ajev a s číslem 20 bude bezprostředně před brankářem hrát obránce Tofik Mikhailov. Azerbajdžánci přišli rychle o míč a tak už se může rozjet ten kolotoč české reprezentace. Pěkná kombinace, do které se zapojí oba Drozdové. Zatímco v růžku si tam čekal Michal Seidler na trošku prostoru, ta přihrávka od Drozda ale nakonec skončila na sálovkách Azerbajdžánců a tady však v problémech. Kazar Agalizade musel pouze rychle uklidit tím bleskovým kopem na tribunu, nechal si míč utéct příliš daleko a tak raději hasil. Řekněme na jistotu. Češi budou rozehrávat s 9, už má na své pravačce balón Tomáš Koudelka, znovu Koudelka, nachází Drozda. David Drozd na svého bratra Pavla Drozda, dvojce členů klubu českých kanonýrů v první futsalize. Volejí, to tam zkusil agresivně Michal Seidler, ale rána mu nesedla, skončila hodně mimo, takže si zahrají znovu Azerbajdžánci. Ale pěkné kombinace hned v první minutce od české reprezentace, ta se bude chtít určitě na domácí půdě prezentovat aktivní hrou dopředu, avšak s odpovědnou obranou. Spoustu energie, to chce vidět Marek Kopecký od svého omlazeného národního týmu, který ale už také samozřejmě odehrál pod tím novým vedením své 8 zápasů jen v té loňské sezóně, byť toho času moc nebylo, teď se na chvíli jakoby trošku zmátli navzájem bratři Drozdové, no a hned v problémech Pavel Drozd, jak tam na něj s 9 dotíral Ulvi Alijev, nakonec ale vše vyřešila česká obrana. Drozd hezky zastavený s 9 se tam vytyčil svojí levačkou Ulvi Alijev. Zatím se zajištěné obrany hrají oba dva týmy, ty úvodní desítky sekund prvního přátelského utkání. Jinak Azerbajdžánci, to je podle světového žebříčku aktuálně 24. tým světa, pěkná rána, kterou prověřil Tomáš Koudelka, pozornost azerbajdžánského golmana, tedy Emina Kurdova, ztráta míče a teď mohou Češi rychle do přičíslení. Krásná rána levačkou, tu tam vypálil Pavel Drozd a nakonec zdá se snad až obličem či uchem hasil Kurdov tu pomelici, která mířila do vrchní části. Chtěl Drozd zavěsit a Češi byli blízko úvodní brance. Každopádně bude z toho rohový kop. Pěkný tlak na začátek prvního přáteláku. Tohle opravdu byla rána, která měla jasně gólové parametry. Tak to zkusí Seidler ještě jednou, zablokovaná střela a tady jen pohlídá dotírajícího Agalizádeho. A tak si k míči znovu staví Tomáš Koudelka. David Drozd. Zpátky na Koudelku. Češi hýří aktivitou, byť tenhle míč byl až příliš daleko. David Drozd nebyl dostatečně rozběhnutý.
David Drost jinak nejúžitečnější hráč celé soutěže, tedy první futsal ligy v loňské sezóně. Byť jeho Chrudim nedosáhla na titul, ve finále podlehla Plzni 1-3 na zápasy. Tenhle míč už nezachrání Tofik Mikhailov. Dostal se za čáru, zahrají si opět čeští futsalisté, zatímco zdá se, že trenér Kopecký chystá první střídání se 4, už tam sundal to zahřívací tričko Radim Záruba. Teď ale zpátky k akci na polbovce, znovu tam hezky kombinoval český tým. Jak se tam Seidler snažil hledat Drozda na levé straně, míč k němu nakonec ale nepřiputoval. Zatím ale jasná herní převaha české reprezentace, byť tohle je laciná ztráta od Koudelky a tak jde dopředu Azerbajdžán. Zablokovaná střela z levačky Murada Gulazádého. No a zdá se, že i Azerbajdžán chystá úplně novou čtveřici, která se dostane na plochu. Trenér Vitali Borisov zatím zjevně nespokojený s tou značnou herní pasivitou svého týmu. Češi dominují tempu hry, úvodní rozptylu 2,5 minut. Tahle střílená přihrávka byla zablokovaná Seidlerem a znovu velká aktivita v české obraně a zisk míče. Výborná práce české defenzivy. Drost zakombinuje si tam s Koudelkou a bude mít trochu prostoru na pravé straně. Drost! To je první branka a jejím autorem je David Drost. Odměna pro tu startující čtveřici českého nároďáku za tu aktivitu. A krásně to tam vymysleli. Naprosto jednoduchá akce. Drost si narazil s Tomášem Koudelkou, doběhl ten svůj mírný centr. Azerbajdžanská obrana nestačila. A tak to zkusil Emin Kurdov vyřešit hodně agresivním výběhem. Krásným obstřelem o tyčku, ale zakončil David Drost. A otevírá skóre dnešního utkání 1-0. Nové čtveřice na obou stranách a další ztráta míče. Tohle byla gólovka. Obrovská škoda, ale šance pokračuje na 2x. Ne, s 18 tam zakončoval Adam Knobloch, ale ani jednou se mu nepodařilo svoji šanci využít. Azerbajdžánci si zatím vůbec nerozumí s míčem a možná i s palubovkou tady ve Zlíně. Tropí opravdu jednu ztrátu míče za druhou, jakmile se dostanou na útočnou polovinu, ale Adam Knobloch tam byl v obrovské příležitosti. Plzeňský kanonýr byl blízko své druhé brance v národním týmu a to dokonce hned 2x. Na poprvé trefil pouze brankáře, na podruhé po té pěkné přihrávce v útoku, když tam byli čeští futsalisté 2-1, to taky nevyšlo. Záruba, tohle byl hodně ambiciozní volej, ale Záruba minimálně zachránil míč ve hře ještě. Teď se nechal s 13 hrající Michal Holý poměrně lacině oběhnout, ale nakonec toho žádná větší akce nebyla. Hned tam ukazoval těmi styčenými prackami, že on rozhodně nefauluje, pakliže by rozhodčí měli tento záměr. Michal Holý hledal Zárubu, ten tam pěkně zavíhal za azerbajdžánskou obranu, jako by se na chvíli úplně ztratil z radaru s desítkou hrajícího krajního hráče Farida Abbasova. Holý, Záruba, tohle na něj příliš dlouhé, škoda toho. Holý už tam chtěl pustit do trháku po levé straně nejlepšího střelce loňského playoff. Záruba trefil 11 branek. Teď si zahraje Azerbajdžán, zatím by to chtělo určitě více klidu pro hosty na jejich sálovky. Zatím je tam řada nepřesností. Ustamil, našel Amirova. Pěkná přihrávka dozadu, tu ale vyřeší český golman. A raději uklidí míč dopředu. Michal Hůla tam vyrazil proti tomu pasu, který směřoval do breaku a bezpečně vyřešil tuhle situaci. Už je to ale klidnější od Azerbajdžánu, dokonce měli hosté i svoji první velkou šanci. A znovu tentokrát do trháku ze 14 běží Emil Hassanáde, dobrý zákrok Michala Hůly. Ale pěkná rána, poměrně i překvapivá. Zatímco tam Hassanádze jakoby sváděl takový lehký souboj s obráncem o míč a najednou vypálil. Český golman byl připraven. Teď se hra přeruší, na zemi totiž skončil Filip Havrda. Jeden z mála hráčů, kteří nepůsobí
dvou hegemonech české nejvyšší soutěže tady ve Chrudimi nebo v Plzni. Je to mladý hráč pražské Slávě. Na polovině už je Michal Hůla, který si udělal výlet, aby trošku pomohl do přečíslení svým spoluhráčům. Holík. Záruba to zkusí z dálky, tahle rána už určitě parametry měla, ale nedostala se ani přes první blok obránců. Azerbajdžánci znovu střídají a znovu posílají čerstvého hráče, na ploše nyní s 5 Eldar Zeynalov. Krásný míč a zakončení opět od Adama Knoblocha, tentokrát to měl těžké levačkou, v takovém polopádu se pokoušel uklidit míč do poměrně odkryté klece Emina Kurdova, každopádně neúspěšně. Ale krásný míč a krásnou kombinaci tam teď vymysleli čeští reprezentanti, vše to začalo u Michala Holého. Gólová tečka tomu ale chyběla, šancí každopádně hodně. Zatím se hraje velice agresivně, tady se bude pískat. Azerbajdžánci už chtěli spěchat do přečíslení, konkrétně právě Eldar Zeynalov, ale toho kontaktu tam bylo opravdu hodně. A tak je zpátky základní 4 trenéra Marka Kopeckého. Jinak trenér Kopecký také určitě rád vzpomíná na souboje s Azerbajdžánem. Právě on byl jedním z 5 střelců v tom bronzovém utkání na Euro 2010, konkrétně 5. branku českého týmu vsítil právě Marek Kopecký. Teď ale pěkná pozice, ke které se staví David Drost. Zkusí to levačkou, no, vypadalo to, že Kurdov dlouho neviděl, odkud se mu ten míč nakonec vynoří. Krásně tam David Drost podstřelil postavenou azerbajdžánskou zeď, zvolil zakončení, dobře udělal. Tak to byl druhý azerbajdžánský faul v prvním poločase. Seidler trošku nekonvenčně, ale zády nakonec obral soupeře o míč, ale zdá se, že tam došlo k nějakému kontaktu. Hodně hlasitě se tam teď hlásí o ošetření Ulvi Alijev. Útočník azerbajdžánského Aras Nachvivanu. Já se přiznám, že jsem tam nějaký velký kontakt neviděl, možná jak se tam okolo něj prosvištěl Michal Seidler a zády zastavil míč, omlouvám se, nebyl to Ulvi Alijev, ale Murat Gulzáde. Tady hráč z Baku Fire. Teď si půjde na chvíli odpočinout. Faul se ale nepíská, byl to pouze ten medical time. Drost. Koudelka. Opět čeští futsalisté zatím poměrně v klidu mohou rozehrávat, ten pressing není zvlášť výrazný od azerbajdžánské postavené obrany. Drost přepustil na Koudelku. David Drost ještě zachránil míč, ale nakonec z toho může být spíš azerbajdžánská šance. Každopádně ten Mikajlovův průnik rychle opět uhasil Drost a teď si zase zahrají Češi. Ojojoj, tohle bylo o krok zpátky. Michal Seidler se na tuhle Koudelkovou přihrávku už nedokázal skoncentrovat, bylo to vyložení do protipohybu. A tak znovu hraje Azerbajdžán. A škoda toho, český tým má opravdu zatím hodně šancí. Tohle je dobrá hlavička, kterou tam Khazar Aghalizadeh pobídl některého ze svých spoluhráčů k pokusu o zakončení, nakonec vše ale vyřešila česká obrana. Neměl tam žádného azerbajdžánského kolegu. Dobrý blok od Seidlera a tak znovu půjdou Češi do breaku. Drozdová přihrávka ale skončila tak nějak dřív, než začala vůbec. Měl směřovat právě na českého kapitána. Aghalizadeh trošku sklidnil azerbajdžánskou hru. Mikhailov. Pěkná klička a teď už spěchají Azerbajdžánci dopředu, levačkou vypálil Ulvi Alijev. Ta rána neměla nakonec gólové parametry, byť byla štiplavá, zdálo se, že ale Michal Hůla by měl tuhle situaci pod kontrolou, bylo to z poměrně značné dálky výborný. Zákrok tam teď ale předvedl Murat Gulzáde, obral překvapeného Koudelku o míč a byl v dobré pozici, nevěřil si na to, že by si ještě přistoupil trošku blíž
ke kleci Michala Hůly, neměl rychlost, tak to zkusil rychle levačkou a pěkná rána nakonec skončila. Dobrý metr vedle tyče, zdálo se, že ale českého golmana prostřelil. Akorát tomu chyběla přesnější muška. To by byla určitě bolestivá inkasovaná branka pro český tým. Tak nějak z ničeho, z individuální chyby při rozehrávce. Ale i Azerbajdžánci se začínají probouzet a ukazují, že budou nebezpeční. Škoda, že se teď Pavel Drozd lépe nezorientoval na tenhle míč. Přibrzdil si až příliš brzy a zkoušel to dohnat tím svým dlouhým krokem. Ale už bylo příliš pozdě, aby na ten Koudelkův pas dosáhl. Teď ale chyba, tohle nebude faul, zdá se. No, už jsem chtěl zahlásit, že se tady zřejmě Azerbajdžánci dopustili třetího prohřešku v první půli. Nakonec ale Češi budou rozehrávat pouze z autu. Souboj posouzen jako fyzický, nicméně čistý. Drozd. Tohle je hodně dlouhý pas. Tam by potřeboval žebřík. Michal Seidler, aby dosáhl. A tuhle vysokou přihrávku, vysoký centr. Česká rozehrávka má řadu nepřesností, ale ani jsem tu myšlenku nestihl doříct a Azerbajdžánci vytropili další lajdáckou chybu. Teď si zahraje Pavel Drozd. Na středu jsem otevíral Koudelka, raději našel svého bratra Davida. Seidler. Drozd. Z podobného místa dneska už jednou nebezpečně pálil. Koudelka je naznačí střelu. Pěkný kolotoč teď rozjela česká ofenzíva. Azerbajdžánci značně rozhození v obraně, ale ještě tam stihli zavřít tu možnou přihrávku. Na druhé straně výborně David Drozd zastavil průnikový pas, který směřoval na rozebíhajícího se Tofika Mikhailova. Zběsilá sekvence končí klidem na kupačkách Azerbajdžánců. Farid Abbasov, jeho průnik bude zastaven čistě. A tak využije trenér Kopecký prostoru ke střídání, opět nová kompletní osmička se zárubou Holým je na ploše aktuálně také Filip Havrda. A s 18 hrající Adam Knobloch, ten měl několik dobrých příležitostí a tady je možná další. Úplná dálnice se teď Knoblochovi otevřela, obešel jednoho hráče, k další kličce už se nedostal. Zpomalovací faul, kterého se dopustil Mirza Amirov. Dobrá pozice. Podobné, akorát kousek více do středu, pálil hodně nebezpečně David Drozd před pár minutami. Teď zdá se opět Knobloch bude u téhle rozehrávky společně s Michalem Holým. Ta druhá útočná formace už si vyrobila několik pěkných příležitostí při tom svém prvním střídání v tomto utkání. Teď po 8 minutách hry má další šanci. Rozehrávka, záruba, jen těsně přestřelil. Gólová pozice pro nejlepšího kanonýra loňského playoff první futsal ligy. Pěkně trefeno, jen kousek nad, škoda toho. Záruba, zkoušel si tam obhodit Amirova v obraně, neúspěšně. Záruba, ale výborně vybojoval míč, škoda, že teď ta přihrávka nebyla o nějaký metřík více doleva. Češi by tam rázem byli 3-1. Ale to je zkrátka futsal, opravdu hra milimetrů. Ve spoustě případů a tak hrají Azerbajdžánci. Tenhle pas je hodně dlouhý. Z pravačky Oktaje Rustamila. Zdálo se, jako by tam chtěl rozběhnout Aghalizádeho možná do nějakého breaku, ten ale vůbec nepochopil jeho záměr, naopak vracel se zpátky. 9 minut za námi. A další chybička v rozehrávce, tentokrát si Holý vůbec neporozuměl s Filipem Havrdou. Tak si znovu zahraje azerbajdžánská reprezentace, která se poměrně dlouho nedostala k nějaké závažnější střele. Už to bude pár minut, co nebezpečně pálili a sotva jsem to stačil doříct, tak teď mírné zaváhání, na chvilku tam zůstal Ulvi Alijev úplně otevřený. V českém brankovišti nakonec toho ale žádná střela nebyla, dobře tam přistoupila česká obrana. Pokus o rychlý protiútok končí pouze u azerbajdžánského brankáře. Kazar Aghalizáde se ji postaví teďka míček. Ztráta míče, 3-3, záruba krásně!
Ale to je škoda, Holý ještě chtěl vylepšit tu pozici místo rychlého zakončení levačkou, měl dobrou pozici. Tak znovu záruba na Michala Holého, teď to vyřeší sám, záruba střelecky hodně aktivní a tahle rána div, že nesmetla jednoho z připravených podavačů v těch růžových rozlišovácích. To byla pomelice z pravačky chrudimského kanonýra. Haverde dostal míč do zámezí, takže se Azerbajdžán pouze posunul na útočnou polovinu. Znovu bude muset rozehrát. Zdá se, že to bude rovnou na střelu. Ale rozehráli to nesprávně Azerbajdžánci a tak se k rozehrávce zase berou čeští hráči. Zatím opravdu velice zajímavé příležitosti si je schopná ta druhá čtveřice české futsalové reprezentace vytvořit, ale efektivita zatím chybí. Knobloch! Holý v dobré pozici. Haverda na zárubu a znovu se dostane hra ke Knoblochovi. Haverda dnes už byl jednou úspěšný 1 na 1. Teď se znovu dokázal prodrat přes azerbajdžánskou obranu. Holý. Knobloch. Záruba dělá si trochu prostoru. Teď je poměrně statická azerbajdžánská obrana, nechce zbytečně běhat s českými útočníky a nakonec to přináší své ovoce. Spousta kliček, spousta přihrávek, ale ten statický diamant, respektive spíše kosočtverec, při 4 hráčích na ploše zatím drží dobré pozice a zamezuje nějakým nebezpečným přihrávkám dopředu. Znovu centráž příliš dlouhý, tentokrát ji vyslal Emil Hasanzadeh. A taky tu znovu kompletně nová čtveřice, tedy Drost, Koudelka a Seidler. A začíná nejpříjemnějším možným způsobem, tedy s míčem na kopačkách. Rychlost zatím platila na Azerbajdžánce. Teď tam chtěl Koudelku hledat David Drost, ale ani tady ta přihrávka nebyla úplně milimetrová, spíše rovnou zamířila na azerbajdžánskou střídačku. Ale vidět opravdu ta touha potom hrát rychle, agresivně. Tenhle míč nakonec dojde až k Michalu Hůlovi. Pěkný obranný zákrok se 14 vytáhl Emil Hasanzadeh. Předušil tu českou kombinaci i hned v zárodku. No a tak si zahraje Tomáš Koudelka, který si postaví míč v poměrně zajímavé pozici. No ještě chvilka předušení, Radim Čep tam teď pokárá azerbajdžánskou obranu. Ten předčasný pohyb, spousta kontaktu v úvodu tohoto zápasu. Seidler, Drost, respektive Koudelka, to je, který se tam krásně obhodil azerbajdžánskou obranu. Oj. Pavel Drost dostal míč na levačku přímo před brankářem, jako by byl bohužel snad až moc blízko. Emina Kurdova, ten vytáhl dobrý zákrok, opravdu azerbajdžánský zkušený gólman zatím drží svůj tým nad vodou, už mohl inkasovat klidně 3x, 4x a vůbec nikdo by se nemohl divit. Hůla až na útočné polovině zkusí pomoct v rozehrávce českým hráčům. Drost. Opět přihrávka i hned po lape na azerbajdžánskou obranou. Ale výborný obranný zákrok, David Drost a teď jdou Češi ve 3 dopředu, 3 na 2. Koudelka tady už musí zakončit, výborný skluz od Emila Hasanzadeho, který tam zamezil té ráně, která měla směřovat někam asi ideálně pod Emina Kurdova. Koudelka odchází na střídačku, jeho místo bere Michal Holý. No, škoda. Jakoby Čechům trošku chyběla rychlost zatím v tom přechodu nebo možností do přečíslení od těch úvodních minut. A zejména první brance většinou končí útočné akce
nějakou ledabilou přihrávkou, která je snadnou kořistí azerbajdžánské obrany. A nebo případně tak nějak usne na vavřínek zárodku hnedka. Teď naopak Michal Seidler jako správný kapitán hýřil aktivitou při azerbajdžánské rozehrávačce a srazil tu Kurdovovu střílenou přihrávku i hned do zámezí. Velký pressing českého týmu teď. Jakoby Marek Kopecký viděl, jaký mají zatím Azerbajdžánci problém s rozehrávkou a využívá toho, že je trocha neklidu na jejich kopačkách. A po Lbovce tedy není Drost, Seidler, ale místo Koudelky hraje Michal Holý. Pavel Drost, pěkná přihrávka, směřovala na Davida Drozda. Možná mohla vzduchem, prostor tam na to byl a zřejmě by to skončilo jinak. Další dobrý obranný zákrok a efektivní skluz od azerbajdžánské obrany. Na zem tam šel i Emin Kurdov, nakonec jeho služeb, ale tentokrát potřeba nebyla. No, sympatický výkon, zatím to bezesporu, co se týče aktivity. Škoda, že tam nebylo několik přesnějších pasů, když byla potřeba. Tohle je taky příliš dlouhé, nakonec Seidler pouze zachraňoval tenhle míč ještě ve hře. A Azerbajdžán to raději vyřešil takzvaně na jistotu, Tofik Mikhailov pouze odkopnul směrem na českou střídačku. Michal Holý zpátky ze hry, protože se vrátil Tomáš Koudelka. Signalizoval si tam předtím sám, že potřebuje vystřídat, trošku chytit dech po těch několika zběsilých momentech. Drost přichází o míč a tohle byla další slibná pozice, nakonec to Farid Abbasov ale nechtěl řešit nějakou velkou razantní střelou, spíše takovým nenápadným obstřelem okolo golmana Hůly. Ten teď si zase neporozuměl vůbec s kapitánem Seidlerem při té rozehrávce a výhozu od brány. Chyba za chybou zatím při rozehrávce obou týmů, tohle je taky příliš dlouhé. Jakoby tam Khazar Aghelizade trochu ztratil chuť vůbec po tom míči jít nakonec. Stále 1-0. 7 minut a 15 sekund do konce první půle. Tohle ale dobrá pozice okolo Hůlovy brány, vypálil Emin Hasanzadeh, zatím jeden z nejvýraznějších Azerbajdžánců v dosavadním průběhu první půle. Několikrát platný v obraně a teď znovu narušil českou rozehrávku, potáhl míč a vypálil, zkusil trošku překvapit golmana Hůlu, ten zdálo se, že situaci bezpečně kontroloval, viděl, že ten míč jde vedle jeho tyče. Tohle je dobrá přihrávka, 2-1, David Drost! Ne, znovu tam byl Emin Kurdov, malý azerbajdžánský hrdina první půle. Vychytal další gólovou střelu a teď je tu protiútok, výborně se vyznamenal také Michal Hůla. Trošku možná přetáhl tu situaci Oktay Rustamli, dlouho táhnul míč a poté, těžko říct, jestli to měla být taková lehká střela, přehození Hůly či přihrávka, tenhle míč zůstane ve hřišti. Byť se tam odrazil právě před chvílí zakončujícímu Rustamilovi spíše tak náhodou. Každopádně ráno mimo zahrají si Češi, kteří teď přestáli určitě nejnebezpečnější akci Azerbajdžánců. Poté, co opět nevyužili vynikající příležitost, opravdu 4-5 gólů už tam klidně mohlo být. Hůla má spoustu prostoru, to je výborná rána, dorážka od Knoblocha, znovu v pádu, znovu levačkou a znovu nepřesně. I když tohle byla samozřejmě zapeklitá pozice, Knobloch nechtěl tady zbytečně přetahovat tu kombinaci, zkusil zkrátka zavřít oči a vypálit, ale byl to opravdu hodně akrobatický pokus a teď důležitý souboj. Tam, kdyby Knobloch ztratil, tak by si to Ulvi Aliajev namířil na bránu nikým nehlídaný. Oddechový čas si vezmou Azerbajdžánci, protože tady se zřejmě trenéru Vitali Borisovi nelíbilo, kolik zmatků a nepřesností je teď opravdu, zejména v té rozehrávce jeho svěřenců. Spousta ztrát, spousta zisků a spousta protiútoků. Michal Hůla každopádně teď byl hodně blízko svému prvnímu gólu v národním týmu.
za jeho 31 startů. Jedna z budoucností té omlazené reprezentace pod vedením Marka Kopeckého. Ten převzal tým, jak už jsem zmiňoval na začátku, v prosinci loňského roku. Domluvil se svazem, že ještě bude moct do konce sezóny vykonat i svoji funkci trenéra mistrů, tedy SK Interoval Plzeň, a udělal si takový opravdu last dance, tedy ten poslední tanec. A teď už se plně soustředí na své reprezentační povinnosti, především plný fokus směřuje na prosinec, už jsem zmiňoval, kde rozehrají čeští futsalisté kvalifikaci na Euro. Azerbajdžánská rozehrávka, i tohle bude dlouhé. V akci nově také Mirza Amirov, prvé v tomto utkání, tedy čerstvá energie, přímo z azerbajdžánské lavičky. A minule dostal opravdu všechen prostor, který si mohl přát. Teď už Azerbajdžánci jsou trošku důraznější, protože tam to mohlo skončit hodně nepěkně, a sice pumelicí přímo do šibenice. Ono to tak taky skončilo, ale Emin Kurdov byl připraven zasáhnout a Knobloch následně z té dorážky minul. Každopádně hodně nebezpečná situace. Záruba, nedostane se tady k míči. Byl tam nějaký odraz, tuším, že od Ulviho Alijeva. A právě tady Ulvi Alijev tady to Hůla vyřeší razantním odkopem až do stropu zlínské sportovní haly. A tím pádem budou z boku rozehrávat Azerbajdžánci. Konkrétně Oktay Rustamali, který měl zatím tu nejvýraznější azerbajdžánskou příležitost na své pravačce. Rustamali. Jedna z těch klidnějších azerbajdžánských rozehrávek. Rustamli, no, jako bych to zakřikl. Tohle bylo takzvaně na zdař Bůh. Někam daleko na zlínskou tribunu. Azerbajdžánci zatím nepůsobí nebezpečným dojmem, a to zejména na útočné polovině. Ta rozehrávka opravdu hodně vázne. Byť se opakují, je to fakt, který zatím Azerbajdžánci nebyli schopni nějak vyřešit. Problém, který by eliminovali za úvodních 15 minut tohoto zápasu. Knobloch tam hledal mezi dvojicí obránců ten vysoký lob od Radima Záruby, nicméně neúspěšně. 5 minut a 6 sekund do konce první půle. Češi si drží svůj hubený náskok 1-0. Na to, jakou aktivitou ale hýří oba týmy, bychom to skóre čekali klidně daleko větší. Oktay Rustamli. Kopu na pravé straně. Rustamli zakombinuje si s Ulvi Alijevem. Opět ten vytažený pres, ale teď tam Alijev utekl za českou obranu. Dobrá pozice, výborně. V obraně zakončil Filip Havrda. Dobře se tam ještě vrátil s Alijevem, ale ten se opravdu na chvíli hodně nebezpečně schoval. Ten český obranný blok. Teď ale zase troška prostoru v útoku. Knobloch přijal tu předávku od Holého a nakonec ale trošku sklidní hru přes Zárubu. Ten už několikrát nebezpečně dneska vypálil, na gól zatím čeká. A tady se opět dostává blízko k bráně, tentokrát levačkou, opět těsně nad. A zamířil Radim Záruba, který opravdu cítí, že i on bude muset být tím střeleckým lídrem omlazeného nároďáku a rychle to chce ukázat i zlínskému publiku. Zatím ale nepřesně. Nepochodil ani se svojí už 5. střelou v tomto zápase. Opět těsně nad Kurdovovi brány. No a tak je to znovu azerbajdžánská rozehrávka, nebezpečný pás, Knoblochy nakonec ale neukořistil. A tak znovu Azerbajdžánci pouze hasí. Farid Abbasov odkopil tenhle míč. Tak to je daleko na tribunu. Za chvíli už snad Azerbajdžánci budou mít více přihrávek, které by našly některé z modrých sedaček na tribuně než spoluhráčovou kopačku.
Pěkný pas. Seidler, tohle byla rána, která by nezamířila do brány, ale vybojovaný rohový kop. Pěkně tam Drozd narazil rozeběhnutému českému kapitánovi, který hned hýří aktivitou. Čerstvě ze střídačky, timeout tady českého týmu. Se svým trenérským týmem jej tentokrát povede Marek Kopecký, který si požádal o tenhle oddechový čas. Zajímavou postavou je také Lukáš Rešetár, legenda českého futsalu. Dlouholetý kapitán s velkým K, který měl krásnou rozlučku v loňské sezóně právě i s trenérem Tomášem Neumannem. V tom posledním utkání. Byť samozřejmě neúspěšné kvalifikace na mistrovství světa, to je potřeba si jasně říct, tak ale Češi se rozloučili vítězstvím 3-2. V situaci, kdy navíc připravili Slovince právě o účast na mistrovství světa. Pro ně to byla hodně bolestivá ztráta 3 bodů, stačil jim klidně i bodík za remízu, aby se dostali před Itálii do tabulky druhých týmů. To byly poslední oficiální zápas v národním týmu, který odehrál Lukáš Rešetár. Rozlučku pak měl letos i na klubové úrovni, teď už působí v realizačním týmu Marka Kopeckého jako technický vedoucí. Drozd. Tahle rána vůbec nesedla, jako by se svezla po té pravačce Pavla Drozda. Chrudimská čtveřice zatím také hodně aktivní, ale ne vždy si úplně rozumí na útočné polovině na startu nové sezóny. Ono je potřeba říct, že byť se jedná o spoluhráče, tak jsou to kluci, kteří třeba v té loňské sezóně si spolu až zase tak moc nezakopali, různě rotovali okolo i těch brazilských hvězd, které působily v Chrudimi. Drozd. Seidler. David Drozd zkouší hledat svého bratra Pavla, ten byl opět až příliš blízko Emina Kurdova. No, tak je tu rychlý protiútok, znovu tam se 14 nebezpečně kontroval Emil Hasanzadeh. Opravdu jeden z těch rozhodně výraznějších Azerbajdžánců v dosavadním průběhu utkání. 3 minutky ještě zbývají z první půle. Drozd měl trošku prostoru, škoda, že tam teď raději nesklidnil hru. Tohle by ve skluzu opravdu musela být super bomba, aby to dokázal ještě namířit někam do sítě. Emin Kurdov teď se drží za nohu, zřejmě z toho souboje s Pavlem Drozdem. Tak tam David namířil ten pas přímo před azerbajdžánského brankáře, ten ještě stihl na kraji svého vymezeného území zasáhnout, ale neobešlo se to bez kontaktu. Až příliš agresivní Pavel Drozd. Tentokrát lehce zkusil Farida Abbasova. Teprve druhý český faul v první půli, tedy tady už se ta úvodní 20-minutovka bude dohrávat na pohodu po téhle stránce od českých hráčů. Nějaký ten faul se ještě můžou klidně dovolit. Byť samozřejmě je zbytečné i tropit na útočné polovině. Hasanzadeh rozehrál novou azerbajdžánskou formaci. Tenhle centr už má daleko lepší parametry. 3-3 na útočné polovině. Jajajaj. Tenhle pas od Gulzadeho měl směřovat někam na Mikajlovova, ale neúspěšně. Škoda toho pro hosty, protože tam by byl Mikajlov v dobré pozici. Drozd. Koudelka. David Drozd. Přes Koudelku. Seidler na druhé straně úplně volný, čeká na míč. Azerbajdžánci daleko statičtější oproti té české obraně. Drozd. Není se čemu divit, když byli přehnaně agresivní na začátku první půle, několikrát z toho bylo rychlé přečíslení a teď může být další. Seidler nakonec volil bezpečnější předávku na Koudelku. Drozd! Ne, tahle rána skončí pouze na prvním blokujícím hráči. To byl Gulzadeh. Tak si znovu zahraje Azerbajdžán. Poměrně dlouho nebyla nějaká výraznější gólovka českého týmu. Nejblíže za posledních 5 minut byl snad gólman Michal Hula, který tentokrát vytáhl
Zákrok v bráně. Z otočky zkusil překvapit Khazar Aghalizadeh, ale na mladou českou brankářskou hvězdu, aktuálně působící ve Španělsku, to bylo málo. Na blížší tyč Michal Hůla připraven pouze vyrazit míč do zámezí. Pro velký úspěch ještě jednou česká obrana dostala míč do zámezí na podobné místo, odkud před chvílí Khazar Aghalizadeh rozehrával. Takže si to Azerbajdžánci stříhnou plně stejně znovu. Tentokrát Koudelka v obraně dobře zakročil. A tak do třetice z úplně identického místa před krajem české střídačky rozehrává Khazar Aghalizadeh. Tentokrát volí hodně dlouhý pás, no nakonec to ještě zvládl Hasanzadeh vrátit, ale možná z toho budou azerbajdžánské problémy, ne. A tak je tu protiútok Azerbajdžánu, co teď vymýšlel za příhrávku Emil Hasanzadeh. Těžko říct, jaký byl záměr, ale s úspěchem se to nesetkalo. Tohle by bylo hodně těžké zkrotit pro Eldara Zejnalova. A tak se znovu Michal Hůla zapojí do akce, poslední minutka z první půle. 2-1, Záruba! Krásně to teď vymyslel! Radim Záruba, který našel před brankou úplně volného Adama Knoblocha. Češi vedou 2-0. Výborně vykombinováno. A po té sérii nepřesností teďka Záruba vyslal pas na milimetry přesný. Teď byli Azerbajdžánci až příliš agresivní v závěru první půle. A Záruba při číslení 2-1 vyřešil stažením obránce na sebe, udal z toho 1 na nikoho před bránou. A tam se Adam Knobloch nemohl mýlit. Pro Knoblocha jeho druhá branka v české futsalové reprezentaci. Samozřejmě pouze v přáteláku v uvozovkách. A Češi budou dohrávat o něco více v klidu první poločas. Poslední 20 sekund. Azerbajdžán se chce ještě rozjet. Ale teď si sám dostává do problému. No, 16 sekund. Tohle určitě ještě může být ohrožení hostující klece. Na palbovce tedy ta druhá česká čtveřice. Knobloch, Záruba, Havrda a samozřejmě také Michal Holý. 14 sekund tady po tom pokusu o ten rychlý kolotoč. Filip Havrda zatím jeden z těch méně výrazných českých hráčů, ale několikrát tam také dobře pomohl uhasit ten vznikající žár na obranné polovině, tedy azerbajdžánský protiútok. Michal Holý zkusil pěknou přidávku na Zárubu, Azerbajdžánci se jí zmocnili a výborně tentokrát zakročil, i když nakonec faule Michal Holý, jak tam postavil strom do cesty Eldara Zejnajeva. Poslední 10 sekund, spousta času na to vymyslet nějakou pěknou střelu. Hezky to teď vymyslel Zejnalov pro svého spoluhráče Oktaje Rustamliho, ten ale vůbec nepochopil ten záměr na tu průnikovou přihrávku, ta rozhodně očimněla. Poslední 3 sekundy, dlouhá přihrávka, Knobloch ještě hlavou namířil na bránu Emina Kurdova, každopádně nepřesně 2-0. To je náskok, který si čeští futsalisté odnesou do šaten na tu 15-minutovou přestávku. V úvodních minutách se dokázal prosadit David Rost 1-0. Poté, co si tam pěkně zakombinoval s Tomášem Koudelkou a z pravé strany obstřelil azerbajdžánského golmana a v samém závěru poslední minutce prvního poločasu pěkná kombinace jednoho z těch nejzkušenějších Radima Záruby, který pasem našel před bránou číhajícího Adama Knoblocha. Jakoby to byla odměna pro tu druhou čtveřici za jejich aktivitu v prvním poločase. Těch šancí byla opravdu spousta, nakonec i gólová radost na závěr. Češi vedou 2-0, vy se běžte občerstvit, ale nechoďte daleko. Zhruba za nějakých 13 minut se obrazem i zvukem vrátíme zpátky do zlínské sportovní haly na druhý poločas prvního přátelského utkání české futsalové reprezentace proti výběru Azerbajdžánu.
si Marka Kopeckého rozehrají letos v prosinci. Tady první z těch 4 poločasů, které odehrají dnes a zítra dohromady. Čeští futsalisté proti Azerbajdžánu už je za námi. Domácí vedou 2-0 a i hned se dostávají do další slibné příležitosti, byť Seidler tady možná trošku uspěchal tenhle pokus. Na ploše jinak zůstává ta původní čtveřice, která utkání začínala. Tedy Pavel a David Drozdovi, Tomáš Koudelka, Michal Seidler a v bráně teď právě zakročující Michal Hůla, zatím velká jistota. V české kleci vyhlížíme samozřejmě také případný zásah Adama Vondráčka, golmana pražské Slávie, který by si zahrál vůbec poprvé v národním týmu, pakliže by dostal příležitost. Debutantem je také Dominik Balok, ani toho jsme zatím neviděli ještě ve hře českého týmu. Češi měli jasnou převahu v tom prvním poločase, byť i oni tropili při rozehrávce spoustu chyb, oproti Azerbajdžáncům to ale byla úplně jiná písnička. Hosté zatím poměrně studení z autobusu, chcete-li, nehýřili úplně příliš velkou aktivitou, dravostí a především v kombinaci opravdu ztratili spousty a spousty míčů, byť tenhle pas to Figa Mikajlova rozhodně měl oči, na rozdíl od toho druhého, ten skončí pouze daleko vedle Hůlovy klece a tak se znovu dostane český golman k rozehrávce. Jinak dnešními střelci zatím David Drost a s ním Adam Knobloch. Góly v úvodu zápasu a naopak v samém závěru v poslední minutce na 2-0. Teď si nezahrají Češi, protože sympaticky se Michal Seidler přiznal k tomu, že on byl tím, kdo se jako poslední dotkl míče. Předtím, než odputoval do zámecí, opravil tak výrok rozhodčího. Azerbajdžánská kombinace, by se snažili trošku zaktivnit ten svůj postup, byť tohle už bylo příliš daleko, je to tak. Khazar Aghilizadeh se dostal s míčem do zámezí přímo před českou střídačku, tohle sudím utéct nemohlo. Luboš Rigl jasně hnedka pískal, respektive nikoli Luboš Rigl, ale Radim Čep, hlavní rozhodčí dnešního utkání. A tohle je dobrá pozice, ke které se nakonec nedostane Michal Seidler. Svoji ránu ještě stihl zastavit, tak jen tak proplachtil ten míč okolo. V levém rožku se Azerbajdžánci hodně aktivně rozcvičují, pobíhají, jakoby možná nějaký signál od hlavního trenéra, aby se trošku rozjeli, dostali se do herního tempa. Tenhle míč zase půjde jenom daleko na tribunu. Azerbajdžánci zatím mají problémy s rozehrávkou pod tím těsným českým pressingem. David Drost bude rozehrávat z poměrně slušné pozice. Tady by to klidně mohl mít teoreticky i Tomáš Koudelka hnedka na ránu z první, nakonec ale právě on se najde cestu k tomu míči. Tohle natropilo velké problémy Eminu Kurdovovi, byť to byl podle mě odraz od jeho spoluhráče, některého z azerbajdžánských obránců. Rohový kop, ke kterému se postaví David Drost. Znovu v dobré pozici Koudelka. Tohle ale vůbec nevyšlo českému útoku. No, tak se znovu slovo přihlásí azerbajdžánská rozehrávka. Tohle vyřešil výborně Tomáš Koudelka. Namířil dělovku přímo do před ním stojícího Khazara Aghilizadeho. Out znamená opět pozici míče pro českou reprezentaci. Tady už jistá azerbajdžánský head coach Vitali Borisov hnedka také tu kompletní čtveřici střídání. Hůla nachází pouze právě azerbajdžánskou střídačku. Tenhle balon nesedlo českému brankáři a nová čtveřice už je ve hře. Je tam Amirov, který teďka namířil na Abasova. Se 17 hraje také v první půli aktivní Rustamli. A tu šestici kompletuje číslo 14, což je Emil Hasanzadeh, také několikrát skloňované jméno v první půli. Jeden z těch aktivnějších Azerbajdžánců, to bezesporu.
Češi stále drží tu svoji startující čtveřici, která je teď v problémech. Nakonec Koudelka posílal dopředu i za cenu ztráty míče, hlavně aby se dostali z toho překvapivě trochu těsnějšího azerbajdžánského pressingu. Teď tam dobře udržel míč. Rustamli, jeho rána, výborně Hůla a ani na podruhé. No a nebyl to Oktay Rustamli, ale Farid Abbasov, který se tam prohnal po levé straně palubovky a pálil nejprve pravačkou. Výborně Michal Hůla, nenechal se překvapit tou ránou. Podhorní tyč dokázal jí v pádu vyrazit, následně levačkou zkusil z voleje dorážet Farid Abbasov neúspěšně. A tak se drží skóre 2-0. Oktay Rustamli rozjede další azerbajdžánskou kombinaci. Tentokrát vypálil Mirza Amirov, až z toho téměř přeletl přes mantinel. No, zatím jsou to ale Azerbajdžánci, kdo je aktivnější na startu druhé půle, to je potřeba sportovně přiznat. Další krásná rána z voleje. Emil Hasanzade. Teď možná trošku vystrašil českou střídačku přímo v bezprostřední blízkosti před právě těmi střídajícími hráči národního týmu Česka. Vypálil ale nádherně z voleje, jen těsně nad a tahle rána nakonec nenajde vůbec nikoho. Tady se Filip Havrda také spíše potřeboval zbavit míče pod tlakem presujících Azerbajdžánců. Ti opravdu hodně vytáhli to své obranné snažení a zatím to sbírá úspěch. Češi se těžko dostávají na útočnou polovinu. Emin Kurdov. Jistota v bráně Azerbajdžánu, bez něj to v první půli klidně mohlo být 5-6-0. Několik opravdu hodně slibných příležitostí vylapil. To už je ale teď potřeba říct i o Michalu Hůlovi, minimálně 2 gólovky zmařil Azerbajdžáncům v dosavadním průběhu utkání, tedy toho prvního přáteláku a prvního utkání české reprezentace v sezóně 2024-2025. Havrda. Adam Knobloch, jeden z úspěšných střelců v tomto utkání. Knobloch nedostane míč zpátky na zárubu, tahle rána byla hodně spíše taková zastřelovací. Farid Abbasov tentokrát opět ukázal hlad po gólu, ale tahle rána rozhodně neměla ani zdaleka brankové parametry. No, jak je tu holí, tenhle obíček vůbec nepochopil Radim Záruba. Rozběhl se úplně na druhou stranu. Přesně v moment, kdy tím bodlem poslal holí ten nadýchaný bochánek. Necelé 4 minutky za námi ze druhé půle. Češi stále čekají na nějakou výraznější možnost. Tady ale Knobloch. Záruba, výborný obranný zákrok. Do skluzu se tam dostal Murat Gulazáde a překazil tu opravdu hodně dobrou pozici, do které zárubu dostal Knobloch, ale znovu je tu aktivní česká čtveřice. Tohle zdá se schytal teď někam do obličeje Murat Gulazáde, který opravdu na hraně sebeobětování. Tam teď 2krát vstoupil do té české kombinace. Opravdu výborně. Ještě si to tam vyjasňuje s Adamem Knoblochem. Ale ta kombinace Knobloch-Záruba zatím funguje opravdu velice hezky. Několik slibných příležitostí už přinesla Záruba. Teď poslal míč, řekněme, hodně vysoko. Záruba teď aktivní na obranné polovině, ale srazil se s holím a tak je tu na chvíli azerbajdžánská příležitost. Poměrně slušná pozice, ve které se najednou objevil Khazar Aghalizadeh. Pravděpodobně by jeho rána ale jen těžko překonala golmana takových kvalit, jako je Michal Hůla, který viděl dobře tu ránu, byla poměrně z velké dálky, musel by to opravdu trefit asi na milimetry. Aghalizadeh to se nestalo, bránu vůbec netrefil, mířil na blížší tyč, ale marně. No, kratší střídání teď dostala ta druhá čtveřice. Marek Kopecký chce zachovat rychlé tempo. Uvidíme, zda ta pauzička trošku třeba rozjede tu první českou formaci. Zůstal tam akorát Filip Havrda, který teď
drží to místo, na kterém běžně operuje v téhle čtveřici Pavel Drozd. Tím, jak Havrda rozehrává, tak si nestihl vystřídat. Přestože Drozd už netrpělivě očekává ten návrat. Teď se Havrda zapojil do kombinace a div, že z toho nebyla další gólovka. Pro Davida Drozda dnes už jednu branku dal. Dvakrát byl ve slibné příležitosti. O 2-0 Češi drží ten svůj náskok, vybudovaný v prvním poločase, jak už jsem ale zmiňoval, ve druhé půli zatím uspalejší vstup. Uvidíme, jak na to zareaguje trenér Kopecký. Michal Hůla pěkně našel Pavla Drozda. Teď tam jsou ve třech čeští futsalisté. Nakonec toho zajímavější akce nebyla, dobrý zákrok azerbajdžánské obrany. Koudelka. Drozd se mu nabízí. Opravdu Azerbajdžánci rázem daleko aktivnější. Vůbec se nebojí tam ve čtyřech napadat na vlastní útočné polovině. Opravdu tlačit tu českou rozehrávku do úskalí a je to znát. Češi se těžko dostávají do té pohody v útoku, která byla znát v první půli. Byť tam byla také řada nepřesností od domácího výběru, tak minimálně ten přechod do útoku byl opravdu hodně pohodový. Teď se hodně aktivně hlásil Murat Guluzáde, nikoliv o to, že by se přiznával k doteku s míčem, naopak. Dožadoval se odpískání míče pro modré. No a tak s rozhrávkou pomůže Michal Hůla. I ten pálil opravdu hodně nebezpečně v první půli, když mu dali Azerbajdžánci tolik prostoru, že se dostal až daleko za polovinu hřiště a vypálil do růžku. Byť jeho pokus skryl Emin Kurdov. Drozd trošku v problémech, opravdu Azerbajdžánci i přitvrdili, nejen v pressingu, ale i v té fyzické hře, to se ostatně od nich očekávalo před tímto soubojem. Drozdy narazí zpátky Drozdovi, tedy Pavel narazil Davidovi a hraje se dál. Koudelka, teď tam je druhý Drozd volný, tady se hrálo rukou podle mého názoru, ale zdá se, že se to obejde bez postihu. No, tohle rozhodně nebylo podle nového výkladu pravidel o hře rukou. Zákrok horní končetiny u těla, vůbec jasně stanoveno, že hráč zodpovídá za svoji pravačku či levačku, ať už v přirozeném či nepřirozeném pohybu. Tahle byla hodně daleko od těla. Každopádně Češi pokračovali dál v útoku, pěkně to tam zkusil Seidler. Spoza vápna, byť neúspěšně. Tohle je znovu příležitost pro Seidlera, tentokrát místo Pumelice volil opravdu takovou ránu na jistotu, placírou, hlavně trefit bránu a třeba z toho i bude nějaká dorážka. Kurdov zatím jistotou v azerbajdžánské bráně, další pěkná střela, tentokrát Pavel Drozd. Vyzkoušel pozornost azerbajdžánského golmana. Ten zatím zůstává 100%, co se týče druhé půle. A tak to se hrají Češi. Znovu Koudelka na rozehrávce. Tahle přidávka nedoputuje ke kapitánovi Seidlerovi. Nicméně Michal Hůla může hrát a opět má všechen prostor, který by jen mohl chtít, avšak čeká na pohyb svých spoluhráčů. Drozd. Podložení 4 azerbajdžánských obránců. Pěkná přihrávka, škoda teď, že tam Seidler nevystartoval trošku agresivněji. Už to vypadalo na pěknou průnikovou přihrávku. 6,5 minuty za námi. Seidler. Drozd. Koudelka. Už vypadá daleko více v klidu. Ta česká rozehrávka, první formace. Pěkně teď hledal David Drozd Pavla Drozda přímo před bránou Emina Kurdova. Tam teď opět zmizel český útočník z toho azerbajdžánského radaru. Byl v dobré pozici. Teď opět aktivita na zamezení rozehrávky Azerbajdžánců.
Vitalij Borisov to prohodil. Od druhé půle nechává hrát svoji druhou formaci podle toho postavení v základní sestavě, tedy na začátku utkání druhou čtveřici proti té české první formaci. No, tím to sklízí úspěch, opravdu oproti těm úvodním 5 minutám ve zbytku zápasu rozhodně není ta elitní česká čtveřice tak nebezpečná jako předtím. Drost zahraje si s Hůlou. Ten dává pěknou dlouhou přihrávku, kterou bude muset řešit Emin Kurdov. Už je Michal Hůla, se sehrává. Jsou svojí čtveřicí vpředu, byť tady opět odchází. Bez úspěchu. Pánové Drost, Koudelka a Seidler. Respektive Seidler ještě nikoliv, prodloužil si střídání. A až teď pustí do hry jednoho ze dvou českých střelců Adama Knoblocha. Zpátky tedy Knobloch, Záruba a vpředu Holý společně s Havardou. 7,5 minutky za námi ze druhé půle. Záruba. Knobloch raději sklidnil hru, poté co Hůla byl vyběhnutý daleko na polovině. Havarda s míčem až za čárou. Zahraje si Azerbajdžán. Guluzáde rozehrál azerbajdžánský útok. Aghalizáde dlouho tahal míč. Mikhailov. Tady Havarda fauloval. Druhý český faul ve druhé půli. Opustil se ho Filip Havarda proti kličkujícímu Khazaru Aghalizádemu. Azerbajdžánci oproti těm předešlým letům a především velkým šampionátům, tomu zkrátka na co jsme byli zvyklí, zase hrají bez naturalizovaných Brazilců a tak dále, tedy se lize opravdu azerbajdžánskými rodáky. I hráči především z tamních lig, z týmu Baku Fire či Arazu Nachvivian. Tady už se hrál také za čárou. Khazar Aghalizáde to nestihl ve hřišti, tím pádem se znovu dostane míč na české kopačky. Holý se ale trošku unáhlil s tou svojí rozehrávkou, všechno musí zpátky. Záruba. Havarda zpátky na Zárubu. Jeden z těch nejaktivnějších českých střelců, to bez zesporu v tomto zápase. Záruba. Knobloch. Zpátky na Holého, Češi se horko těžko dostávají zatím přes polovinu hřiště. Teď to Záruba vezme na sebe, ale byť tam dostal teď Guluzádeho na brusle, tak z toho nebyl průnik až na útočnou polovinu. Opravdu daleko aktivnější azerbajdžánská obrana ve druhé půli. Záruba v kontaktu, stálo se, že to byl Khazar Aghalizáde. Pískat se ale nebude. No a tak si dá Záruba na chvíli odpočinout, do hry pouští Davida Drozda. Teď pokusil Khazar Aghalizáde překvapit Michala Hůlu, ten byl opravdu hodně vytažený z brány, možná až trochu moc na vkus nervů Marka Kopeckého, nicméně zřejmě by to bezpečně stihl zpátky. Brána každopádně mířila mimo. Teď hodně zatažení. Čeští hráči řeší to průnikovým pasem dopředu až na Tomáše Koudelku. Škoda, že tam nedoskočil na ten míč. Kdyby si jej odhlavičkoval trošku dopředu, zřejmě by šel sám na bránu, která by byla bez jednoho ze svých tradičních vybavení, a to je brankář Emin Kurdov. Byl opravdu daleko ze své klece po té hlavičce a nedokázal jí trefit. Trošku se tam unáhlil s tím výběhem, teď ale velký pres. Dobře to ale dokázal vyřešit s desítkou hrající Farid Abbasov.
chvíli se tam dostal opravdu pod velký tlak od doléhajícího Koudelky s Drozdem. Opět už dobrou minutku zpátky na hřišti elitní česká formace. Pavel Drozd srazil na Davida Drozda, zpátky dozadu na Tomáše Koudelku. Ten hledá, jak by mohl směřovat ten český útok. Opravdu zatím úvodních 10 minut do útoku prakticky nulových od českých futsalistů. Ta azerbajdžánská obrana se opravdu hodně vytáhla, hodně zaktivnila a přináší to své ovoce. Tohle ale skvělá příležitost, škoda, že David Drozd možná trošku nepotáhl ten míč raději, trošku se unáhlil s tím svým pasem, kterým chtěl rychle posunout hru na Seidlera. Byla tam ale dvojice Azerbajdžánců, jeden z nich zůstává ležet na zemi, zdá se, že křeč. Je to tak. To by měl být s desítkou hrající Farid Abbasov, který se tam natahoval po tom pasu Davida Drozda. Už v péči azerbajdžánského lékaře. Jinak připomínám, že týmy spolu budou hrát dvakrát dnes a ještě zítra ve stejný čas, tedy od 19 hodin. Zápasy můžete sledovat na YouTubeovém kanálu, no tady to bude výraznější problém pro Farida Abbasova. Pokračují Azerbajdžánci. Abbasovovo místo bere s šestkou hrající Mirza Amirov. Výborně, výborně! David Drozd v obraně zakročil a teď jdou Češi dopředu. Nic z toho nebylo, ale slibná příležitost, která se vyvinula z dobré aktivity v obraně. David Drozd hledá Pavla Drozda v roušku, ten se nakonec dostal do dobré pozice, ale nevykombinoval. Tam dva azerbajdžánské obránce, ještě brankáře na druhé straně, výborná kombinace, krásně tam potáhl míč Mirza Amirov. Poslal slajdujícího Koudelku takzvaně na párek, druhého obránce obešel a mířil svým pasem do předbrankového prostoru, to by byla nádherná azerbajdžánské kombinace, nebýt včasného zákroku české obrany. 2-0, skóre zůstává neměnné. Odehráno 31 minut a 35 sekund, tedy 3/4 zápasu za námi, jste-li příznivci matematiky. Tady se bude muset rozehrávat znovu. Držení zřejmě, jak jsme slyšeli z té komunikace od hlavního rozhodčího Radima Čepa a znovu se blízká, no, tady už to bude trestáno. Radimu Čepovi se nelíbí aktivita Mirzy Amirova, který se tam držel se svým obráncem, to byl jeden z Drozdů. Každopádně tohle byla další hodně pěkná azerbajdžánská kombinace. Je potřeba si sportovně uznat, že zatím druhý poločas, co se futsalové krásy patří, spíše soupeři. Koudelka očekával pas od Seidlera, ale byl až příliš rychlý a příliš dlouhý. Posledních 9 minut a k tomu 4 sekundy Češi, řekněme, zatím kontrolují toto utkání, ale určitě by potřebovali více branek i pro trochu klidu. Tohle neprojde, dobrý zákrok české obrany, Hůla připravený vepředu, Koudelka. Drozd, Pavel Drozd před bránou. Škoda, že teď Seidler rychleji nedostal ten míč někam tak, aby mohl vystřelit. V pozici byl perfektní, ale dostal to trošku pod nohy, už byl hodně rozběhnutý. Tak ještě zkusil rozjet kombinaci, než zasáhla azerbajdžánská obrana. No, zajímavá by mě statistika střel. Zatím ve druhé půli moc jich není, byť tahle byla parádní. A do tyče od Michala Seidlera. Z voleje to tam krásně napálil český kapitán. Ale Češi se neradují, pouze do tyče. Další pěkná rána, krásně teď se hráli Češi ty standardní situace Davida Drozda
vychytal až Emin Kurdov v bráně a také tu Pavel Drozd těsně nad. Velký český závar okolo azerbajdžánské brány gólovou radost nepřináší. Ale byly to teď nádherné momenty, vůbec nejlepší pasáž rozhodně Čechů ve druhé půli. A znovu můžou do útoku, Koudelka sebere tuhle pokaženou přihrávku, zakombinuje si s Michalem Hůlou. Drozd zpátky dozadu, Koudelka přes Davida Drozda, tahle narážička nevíde, ale vše uklidní znovu Michal Hůla. Tohle bude faul, byť bez míče. Ulvi Ajliev a zároveň se i hned zlobil, byť to vše rozhodčí Bohotovi zastavili. Luboš Rigl, asistent rozhodčího, už bere tu pozici u míče a vyžádá si setření palubovky. Zatímco do hry se dostane ta druhá česká formace. První určitě může být o něco spokojenější, byť ta gólová radost stále chybí, ale herní projev rozhodně zatím nejlepší. Střídání ve druhé půli od té první české formace. Teď se o slovo zase přihlásí ta čtveřice ve složení Záruba, Knobloch, Holý a Havrda. Tedy chrudimsko-plzeňsko-slávistická čtveřice, kterou do hry posílá trenér Marek Kopecký. Pas dopředu na Knoblocha, ten si k němu doběhne! Ajajaj, boční síťka. No, to teď opravdu řečeno slangově hodně vyzevlila azerbajdžánská obrana. A znovu 3-3. Holý. Záruba tentokrát v jedné ze svých lepších příležitostí v tomto zápase, ale jeho zakončení přesné není. Češi stále drží dvoubrankový náskok 2-0. Ale hodně se teď probrala česká ofenzíva, zejména od té zhruba 30. minuty, poslední 2,5 minutky rozhodně jasně Češi přehrávají své azerbajdžánské soupeře. Emin Kurdov rozjede útočné snažení, zatím bez branky stále hosté a tahle kombinace ní rozhodně nepovede. Další pokažený pás, tentokrát nepřesně namířil Murat Guluzáde, hledal Mikajlovova, ale v místech, kam by se jen horko těžko dostával, úplně do protipohybu. Záruba znovu, tahle rána byla blízko stražená nakonec, zdá se. Azerbajdžánský brankářem Emin Kurdov má další úspěšný zákrok a že už jich je opravdu celá kupa, zejména v první půli, ale teď se několikrát vyznamenal i v minutách posledních a znovu záruba pálí a znovu těsně nad, jako by chtěl vymést horní růžek. Kurdovi klece už snad po třetí, po čtvrté pálí do podobného prostoru těsně nad, odhlavičkoval teď Michal Hůla. Nebezpečný projektil mířící směrem na jeho polovinu. Schovaná rána, která ale mohla rozhodně pozlobit z pravačky Khazara Aghlizádeho, který tam pod nohama bránícího hráče dokázal propasovat přece jen ten míč. Dobrý blok tentokrát od Adama Knoblocha. Česká obrana zatím drží i díky Michalu Hůlovi. Byť ty jeho zákroky nemusely občas vypadat úplně nejsložitější, tak několik střel bylo hodně schovaných opravdu a nebyla to snadná práce pro českého golmana, ten zatím drží. Míč do hry vrátí náhradní český brankář a jeden z debutantů, tedy Adam Vondráček. Jsem zvědavý, zdali jej uvidíme zítra, dávalo by to smysl, že by trenér Kopecký ho rozdělil zápasy 1-1 pro své golmany, na to si počkejme, teď ale k situaci dne dnešního 6 minut a 59 sekund zbývá dohrát ze druhé půle. Češi ve druhém poločase stále čekají na brankovou radost, byť v posledních situacích opravdu byli výrazně blíž. Úvodních 10 minut druhého poločasu patřilo spíše azerbajdžanské aktivitě a dobrému pressingu hostů. Ale i oni se teď dostávají do útoku, jen hodně těžko, jako by se znovu srovnala ta česká hra. Navíc
tropí stál Azerbajdžánci podobně hloupé chyby jako teď Tofik Mikhailov a Murat Gulazáde si bude muset dávat pozor, protože tohle už se úplně neslučuje s tou hrou fair play a novými směrnicemi, kdy komunikuje především kapitán s hlavním rozhodčím. Pěkná rána od Michala Holého z dálky. Na dorážce tam ve slibné pozici byl také Filip Havrda. Každopádně stále Emin Kurdov neomylný ve druhém poločase tohoto prvního přátelského utkání. Záruba. Holý. Havrda zpátky na Holého. Krásně. Záruba 3-2 chvíli, byť tahle přihrávka byla trošku více dozadu, než to potřeboval Adam Knobloch a tak to zastaví. Ten český protiútok a rychlý záblesk přečíslení. Záruba. Výborně. A Radim Záruba má prostor. Výborný zákrok Emina Kurdova. Ten znovu vytáhl svůj klenot, tentokrát proti pravačce Radima Záruby, no, zkušený golman z Arazu na Chvivianu zatím opravdu čaruje. V prvním přáteláku to už byla snad 5., 6. gólovka, kterou vytáhl. A zamezlí v cestě do azerbajdžánské klece, no, to byla opravdu ostrá rána, poměrně daleko od těla, výborně tam vytrčil svoji horní končetinu, už to vypadalo, že Češi budou do přičíslení 2-1, ale nakonec těsně přišli o míč. Ale tohle je hezký futsal, tohle chceme vidět od českého nároďáku. Aktivní, rychlý, odvážný v těch soubojích. Češi zatím opravdu ukazují, že nechtějí zbytečně hrát zatažení ze zadu, byť brání to své hubené vedení 2-0, což ve futsalu může být často otázka několika sekund a bude smazáno. Levačkou teď vypálil David Drost v dobré pozici, byť nepřesně, a tohle je znovu ten azerbajdžánský výkon, na který jsme zvyklí z první půle. Výhoz od Emina Kurdova opravdu hodně daleko, tak daleko, že nemohl skončit ani jinak než autem a rozehrávkou českého týmu. David Drost už si opravdu daleko více rozumí. Ta první česká formace, jen jsem to dořekl, tak přichází právě chybička v tom pochopení se. Tomáš Koudelka teď nepochopil záměr Davida Drozda, tu narážečku neočekával, nedostal se tedy do pohybu, tak aby stihnul tenhle míč, který by ji vyslal na útočnou polovinu. Pak si zahrají zase Azerbajdžánci. Mirza Amirov dostal se z těžké pozice, ale tady přijdou Azerbajdžánci o míč, ne, bylo to s faulem Tomáše Koudelky, který tam hrál nepovoleně proti Eldaru Zejnalovovi. V tom souboji o míč, tak si znovu zahrají Azerbajdžánci, výborně, David Drost využil to zaváhání, jaj, to je škoda. Přihrávka, která by poslala české útočníky 2-0, tedy Pavla Drozda s Tomášem Koudelkou, ale David Drost ji nedokázal propasovat na své spoluhráče, to je škody. Koudelka, teď je hodně pařená azerbajdžánská obrana a teď snad až trestu hodně, příliš prostoru dostal Pavel Drost v azerbajdžánském vápně, ale jakoby chvilku byl až snad překvapený tím, co chce udělat. Zase obránce na záda a vymýšlel, kam by mohl rozdat gólovou přihrávku, nakonec ale přitáhl to své držení míče a přišel do pozici kulatého projektilu. Opět pod obrovským tlakem. Při rozehrávce tentokrát Mirza Amirov, zahnán Koudelkou, respektive nikoli Koudelkou, ale byl to tuším Michal Seidler, český kapitán. Nakonec odrazil míč pouze ven. Tady znovu Azerbajdžánci vykopnou, ale tohle je opravdu daleko lepší herní projev od českého týmu. Hula, Azerbajdžánci rázem hodně zatažení. A to svědčí českému kolotoči, byť tady to kombinace skončí pouze na rukách Emina Kurdova. Další pokažená rozehrávka Azerbajdžánu a teď musí rychle skoncentrovat hosté svoji obranu, protože Češi jsou připraveni využít každého zaváhání. Posledních 6 minut je to opravdu jasná futsalová převaha českých reprezentantů.
Chybí pouze branka. Ale možná občas trošku více přesnosti v těch pasech. O to samozřejmě přesně jsou přáteláky, aby se ten tým zžil spolu po dlouhém létě. Chrudimská čtveřice se prosadila brankou Davida Drozda hned v úvodu zápasu, od té doby gólově mlčí. Byť šancí už tam opravdu bylo několik. Výborná obrana Davida Drozda, razantně, a teď můžou Češi do malého přičíslení. Pavel Drozd, faulovaný, jasně, tady není o čem, a tohle bude za žlutou. Zmaření šance českého týmu odměněno žlutým kartonkem pro modrou 14, tedy Emila Hasanzádeho. Který si teďka na chvíli odpočine na polubovce přímo. Zdá se, že i jeho trápí nějaká křeč. Ale ukazuje, že je v pořádku. Těžko říct, zda je to nějaká azerbajdžánská taktika. Co se týče zdržování, to ve futsalu samozřejmě nehrozí, protože čas se stopuje při každém přerušení. Ale zdá se, že to bude nějaký zdravotní problém pro Emila Hasanzádeho, který si půjde odpočinout. Jeho místo převezme s devítkou hrající Ulvi Alijev. Zdá se, že Tomáš Koudelka bude tím, kdo na sebe vezme rozehrávku. Třetí nejstarší hráč v české sestavě po Michalu Holém a kapitánovi Michalu Seidlerovi. Koudelka hledal Pavla Drozda neúspěšně a je tu azerbajdžánský protiútok, který vedl právě nový muž na Poulovce, ale Ulvi Alijev se nakonec nedostal k české bráně. Cestou byl zastavený Koudelkou. Necelé 4 minutky zbývají dohrát. Alijev stihl ještě míč na hrací ploše, ale nakonec Azerbajdžáncům vydržel pouze 2 další přihrávky, než o něj opět přišli. Elitní česká čtveřice si vystřídá. Její místo převezme formace druhá, ve které trenér Marek Kopecký nedělá žádné změny. Zatím ve hře stále ta 8 plus Golman. A také tu znovu Adam Knobloch holí Filip Havrda a také nyní u míče hrající Radim Záruba. Havrda. Záruba tam hledá cestu za nějakým náběhem pro centr, zatím se mu to nedaří. Naopak Knobloch trošku v problémech, pod tlakem 3 Azerbajdžánců to ale zvládne. A teď půjdou Češi dopředu, byť jeden z Azerbajdžánců zůstal na zemi. Tam to zavánělo faulem 4-3 v té situaci, kde jeden Azerbajdžánec stále leží na zemi. Zdálo se mi, že Tofik Mikhailov signalizuje, že dostal rukou do rozkroku. Zřejmě od Michala Holého, jak si tam brázdil cestu. Opravdu se tam dostal pod obrovský tlak na chvíli, no nakonec to asi nebylo zase tak dramatické, protože Tofik Mikhailov už je zase na nohách. Každopádně 2 fauly za nesportovní chování na konto Azerbajdžánu. Nyní už jsou hosté na 5 ve druhé půli. Musí si začít dávat pozor na svoji disciplinovanost, respektive vyvarovat se nedisciplinovanosti. Radim Záruba na útočné polovině rozehraje tenhle kop, 3 minuty a 5 sekund do konce druhé půle. Střela, která nakonec skončila takovou střílenou přihrávkou a Radim Záruba jí byl blízoučko. Škoda toho. Dobře Záruba. Vložil se do té kombinace, kterou chtěl rozjet Tofik Mikhailov. Timeout pro Azerbajdžán, který zkusí něco vymyslet v posledních 3 minutách tohoto zápasu. Pár šancí si hosté vyrobili na začátku druhé půle. Nakonec ale těch příležitostí úplně moc nebylo a ty, které se naskytly, vyřešil poměrně jistě Michal Hůla.
Nedá se říct, že by byla česká obrana pod jakýmkoliv souvislým tlakem azerbajdžánského útoku. Naopak domácí ofenzíva opravdu klepe na dveře. Kasy Emina Kurdova, ten zatím ale drží naprosto fantasticky. Zkušený golman. Sluvo Arazan Achvivan předvádí zatím excelentní výkon a trápí české střelce. Těch kusů tam do jeho brány opravdu už mohlo být klidně 5 a nikdo by asi neřekl půl slova. Golfku vychytal třeba Radimu Zárubovi na 2krát v první půli Adama Knoblocha. I David Rost už se mohl zapsat znovu na listinu střelců. V šanci byl třeba Tomáš Koudelka také. Nikdo z nich ale v těch konkrétních situacích nepochodil. Proto skóre zatím stále pouze 2-0. Adam Knobloch, autor druhé brány, tu první vsítil David Drost. Češi teď trošku zataženější v obraně, pochopitelně, protože na řadu přišlo powerplay Azerbajdžánu. Místo gólmana tedy na palubovce nyní s 9 hrající Ulvi Alijev, ale už zase zpátky na střídačku Šupem a Emin Kurdov znovu zajímá pozici mezi 3 tyčemi. Výborně Záruba, tohle bude 3-0 a odměna pro Radima Zárubu. Jednou z těch vůbec nejzkušenějších, kdo zbyl v týmu Marka Kopeckého. Nádherně vyslal Adam Knobloch po levé straně Radima Zárubu a tady možná Emin Kurdov až trošku zbytečně vyprášil rychle z brány za Radimem Zárubou a unáhlil se, protože u míče nebyl první, zároveň Záruba by nebyl v nějaké pozici na bezprostřední pomelici, musel by si míč zpracovat nebo odpálit těžkou ránu z voleje. Souboj k míči ale stihl před Eminem Kurdovem a propasoval kulatý předmět za záda azerbajdžánského golmana. 3-0. Opět azerbajdžánská powerplay, tedy hra bez golmana v 5 mužích, proto taková větší pasivita a pozornost české obrany. I tohle je skvělé, že si Češi vyzkoušejí v té přípravě před kvalifikací na Euro. Zatím bez větší příležitosti. Výborně teď Michal Hůla v bráně vytasil tuhle nebezpečnou střelu od Tofika Michajlova, který se dostal blízko klece. David Rost tam teď operuje vysoko vpravo místo Filipa Havrdy. Tohle taky na střelu, ta ale měla být spíš takovou střílenou přihrávkou od Rustamlia. Někam do míst, kam mu zbíhal dolů Tofik Michajlov. Aghalizáde. Michajlov. Teď si v klidu kombinují Azerbajdžánci. Pěkná rána, ale zablokovaná Michalem Holým. Murat Gulzáde nedostal svoji střelu až před Michala Hůlu. Další rána, výborně, Michal Hůla. To je jistota v české kleci. Zatím drží česká obrana proti tomu powerplay. A tohle obere Azerbajdžánce o míč. Zdá se, že i Češi si vezmou svůj oddechový čas ve druhém poločase. Minutku na sklidněnou si bere Marek Kopecký, ale vše vypadá dobře. Zatímco očekáváme poslední sekundy tohoto utkání, uvidíme, jestli Marek Kopecký bude chtít vymyslet třeba ještě i nějaký break a gólovou odměnu, ale teď je potřeba vyzdvihnout Michala Hůlu v bráně opravdu je obrovskou jistotou, i ty jeho zákroky. Žádné míče nezůstávají někde pod ním, všechno odráží dostatečně daleko, tak aby byli bez šance útočníci připraveni dorážet. No, Pavel Drost si obléká žlutý dres, tak je otázkou, zdali možná třeba neskusí ještě i Češi powerplay pouze tak tréninkově, dostali by se na míč, každopádně
Několik pasáků pro Michala Hůlu, který opravdu předvádí výborný výkon. No je to tak, Češi jdou do 5, aby si tuhle herní variantu také vyzkoušeli. 36 sekund do konce. Samozřejmě hodně nestandardní situace, ale Marek Kopecký chce využít tuhle přípravu do maxima, to je důležitější než výsledek či udržení čistého konta. Pavel Drozd tedy v pozici 5. hráče, společně s ním je nyní na polbovce David Drozd, Tomáš Koudelka, Radim Záruba a se 13. hrající Michal Holý. Tedy taková syntéza těch dvou formací, se kterými dnes pracoval Marek Kopecký. Záruba. Tahle přihrávka nevyjde a výborně. Drozd uklidil. A tohle už je pouze střela na zdař Bůh. V těch posledních sekundách tohoto utkání Češi vítězí 3-0 v prvním přátelském zápasu proti Azerbajdžánu a vstup do sezóny 2024-2025 má za sebou kopeckého parta úspěšně. Češi zdolali Azerbajdžán 3-0 díky brankám Davida Drozda, Adama Knoblocha a Radima Záruby. A úspěšně vstupuje do letošní sezóny. Je potřeba říct, že 30 minut určitě byli Češi lepším týmem, hráli s větší jistotou. Za zmínku ale určitě stojí i ten výpadek v první polovině druhé půle, kdy opravdu Azerbajdžánci byli lepší, vytáhli pressing a Češi měli velké problémy. Jinak ale, řekněme, pohodová jízda na start sezóny. A uvidíme, co český nároďák předvede zítra. Nezbývá než poděkovat za pozornost a pozvat nás na zítřejší přenos utkání Česko-Azerbajdžán, tedy to odvetné utkání v přípravě na kvalifikaci o Euro, kterou česká reprezentace rozehraje letos v prosinci. No a ještě ceny pro nejlepší hráče. Úplně v samém závěru za Azerbajdžán dostává ocenění Olivej Alijev. Několikrát v dobré příležitosti, za Česko střelec druhé branky. S 18. hrající Adam Knobloch. Toť vše ze Zlína. Moc krát děkujeme za pozornost a budeme se těšit u futsalu zase někdy na viděnou a naslyšenou třeba zítra od 19 hodin. Díky a mějte se hezký večer. Česko,